Vítejte u dalšího dílu podcastové série Ženy v cyklistice. Já jsem Matěj Machitka a dnes se podíváme do zákulisí. Nemám tu totiž závodnici ani reprezentantku, ale rovnou generální sekretářku Českého svazu cyklistiky Jaroslavu Krakovičovou. Díky, že jste si udělala čas, vítejte. Děkuji moc za pozvání. Poslouchej podcastovou sérii Ženy v cyklistice a poznej příběhy žen, pro které je kolo součástí života a nejenom koníček. Ne takhle na úvod, taková odlehčená, zábavná, ale zároveň kontroverzní otázka. Fandíte cyklopruhům? <laughs> samozřejmě. Jako, uh, myslím si, že mají své místo na slunci, musí být samozřejmě projektovány hlavou a bez nich na některých místech už by se nedalo jezdit, takže ano. A jste takhle městská cyklistka, že někdy sednete na kola a přesouváte se po městě? Přesouvám. Ne často, protože. Uh, Nejsem úplně člověk, který umí dodržovat timing, takže někdy to auto je potom rychlejší, ale pokud mám čas a to, tak využívám měst, měst, městského ježdění. A proč to v Česku budí takový vášně? <laughs> a tak. Češi jsou o to, aby měli vášně s kontroverzními tématy, takže nás to baví asi jako národ. <laughs> <laughs> řeší s vás vůbec i takovýhle věci, aby vlastně cyklistika byla vidět v každodenním životě třeba i jako dopravní prostředek a nejenom nějaký jako sportovní odvětví? Není to vlastně naše hlavní činnost, to určitě ne, protože my jsme opravdu spíš zaměřené, zaměřený na organizace na vrcholovou výkonnostní cyklistiku, na reprezentaci, podporu mládeže, talentovaný, ale uh, rádi jsme u toho. Rádi jsme u toho z toho důvodu, že to je všechno, samozřejmě jsou to spojené nádoby, kdokoliv jezdí na, na kole, tak je náš potenciální uh, člen nebo náš potenciální, uh, naše cílová skupina, uh, tudíž cykl například uh, cyklistické pruhy a bezpečnost na, na silnicích uh, je jedna z našich priorit takže třeba nějaký projekty jako dám respekt a takhle. Přesně tak. To tak vždycky jsme jako podporovali uh... Kluci s tím přišli dřív, například s, s respektem, takže samozřejmě je to čistě jejich projekt, ale Český svaz cyklistiky vždycky chtěl, aby se to dostávalo dál, takže ho různým způsobem uh, komunikoval ještě napříč naší, naš, našimi možnostmi. Hmm. V mojí sociální bublině je teďka cyklistika z nějakého důvodu extrémně populární, hlavně ta silniční. Tak hmm. vnímáte to podobně, že vlastně v posledních letech ta cyklistika hrozně bůmuje? Zaplať pámbu. <laughs> a jsme za to rádi a, a taky se to hodně přelévá, takže nejsme us, jakoby v uvozovkách ustrnulí na jedné disciplíně a vstupují do toho nové disciplíny, vstupují do toho disciplíny, které mohly být třeba nějakých pár let trošičku v po, upozadění, tak se zase dostávají do popředí a ať už mluvím o BMX. Freestyle s Ivetou Micličou, která prostě vylítla jako kometa v nové disciplíně olympijské, tak silnice. Silnice měla malinko, teď smůlu na výsledky, a, a teď má prostě zase se dostává do absolutního popředí a díky třeba Matejasovi Vackovi. A, a, a to je to, co prostě samozřejmě, to je ten náboj, protože čím víc a lepších výsledků, tak to ty lidi víc vnímají a tím větem boom potom. Cítíte to i teda třeba, hmm. že takovýhle výsledky potom pomáhají určitě. v budování nějaký členský základny mládež a podobně? Určitě, hlavně u té mládeže. Tam, to je, to je analogie. Jarda Kluha měl Olympijskou medaili v roce 2012 a, a děti na horském kole začalo jezdit prostě ve stovkách procent víc než do té doby. Takže určitě. Hmm, hmm. A teďka už jsme to teda možná popsali, ale cyklistika přesně na vzestupu i vlastně výsledky se teďka výsledkově se hodně daří, ale kdybychom to měli zaměřit trochu na ten svaz, tak vlastně když budu uvažovat o tom, že budu profesionální cyklista, tak jakou roli potom vůbec v mém životě ten svaz hraje? Protože v cyklistice je to dost často i o nějakých jako profitýmech a to zázemí třeba není jenom takhle reprezentační, tak co tam ten svaz vlastně dělá, jakou má úlohu? Ten svaz je jednoznačně a jeho vlastně první, na prvním místě je zabezpečení právě reprezentace České republiky. To znamená, ale teď už mluvím o návaznosti na mládež, to znamená na to, aby vznikala nějaká struktura, tak jsou potřeba oddíly. Bez těch s vás nemá šanci jakkoliv jako fungovat, protože cyklistika je absolutně individuální sport a tak rozšířený a v takovém množství různých disciplín a pod, poddisciplín, že k tomu je nezbytná struktura oddílová, týmová. Z toho potom samozřejmě se generují talentovaní jezdci, který už s vás si může nějakým způsobem začít o ně pečovat, ale aby jsme zjistili, že jsou talentovaní, tak je musíme nabídnout možnost se ukázat, že jsou talentovaní. Takže musíme zabezpečit soutěže, musíme zabezpečit organizátory těch soutěží, musíme alespoň částečně je finančně podpořit, i když nikdy nedosáhneme na absolutně plnohodnotné financování všech soutěží, protože kalendář Českého svazu cyklistiky má asi 500 řádků, teď to říkám z hlavy. 500 událostí, 500 závodů každý rok. Jenom v, jako na úrovni jako národní a toho kalendáře, případně mezinárodní, které jsou pořádané na území České republiky. Takže je to prostě obrovský portfolio, ale bez kterého by ta cyklistika výkonnostní a vrcholová špatně začínala. Protože pokud by ty děti neměly kde začít závodit, ukázat se, že na to mají, tak by šli jinam. Kde by tomu... Dělali. Takže e, úloha svazu, zabezpečit jednoznačně soutěže, národní soutěže, mistrovství republiky, potažmo, mezinárodní soutěže a pečovat o mládež talentovanou, zase umožňovat aspoň v rámci svých možností pro ně nějaké podmínky e, finanční a i organizační. No a následně samozřejmě reprezentace, to znamená už ten vrchol, jako vytáhnout si z těch talentů ty, který opravdu mají možnost, schopnost a dovednost reprezentovat. Jak je ta základna plus minus veliká? Kolik třeba klubů a mm. registrovaných jezdců je? Není velká, protože my máme vlastně ten nejpřísnější pohled na věc, co se týká toho člena. Mm -hmm. A to je člen pro nás je člověk, závodník, sportovec, který má takzvanou licenci mezinárodní. To znamená, že může nastoupit do těch národních soutěží. A tím my vlastně limitujeme i uh, tu, to celkové množství, poněvadž uh, samozřejmě ne každý má ambice uh, závodit na úrovni uh, nejvyšších uh, soutěží typu národní, pohár a tak dále. Ale <hým> samozřejmě těch uh, dětí nebo mládeže jezdí neskonale víc v těch krajských soutěžích, kde zatím tu uh, licenci mít nemusí. Mm -hmm. To znamená, uh, když vezmu. Uh, v absolutních číslech, tak se pohybujeme v aktivní členské základně někde kolem třeba 4-5 tisíc. Což samozřejmě ve srovnání například s atletikou. Plaváním, Nebo třeba s fotbalem, že? Já jsem s fotbalem, to jsme, to, fotbal je asi největší. Kolektivní že? sporty, Jasně. to je úplně, úplně někde jinde, ale v těch individuálních sportech, třeba ty velký sporty, jako je atletika, tenis, jsou v těch číslech úplně někde jinde, než jsme my. Ale je to teda o tom, že vlastně pokud nechci. Jezdit v vrcholově nebo nechystám se na to tak do určitý úrovně vlastně my jako ne, nevstoupím pravděpodobně Netlačíme do toho. Vás, svazu. Ne, ano, není nutné uh, být členem uh, svazu cyklistiky. Samozřejmě, pokud jste členem oddílu, tak ten oddíl už uh, si nějakým způsobem uh, m, vás vede a chce vás na nějakou soutěž do, dovést, takže potom. Vás sám zaregistruje, ale není to prostě tak, že bychom, že v tuhle chvíli každý, kdo jede na kole, jakýkoliv nějaký regionální závod, tak by musel mít tu, tu mezinárodní licenci. Nemusí zatím. Když jsme, ale možná někdy budeme. Když jsme byli u té mládeže, že jste říkala přesně hezky, že na začátku je potřeba, aby ty talenty mohly zazářit, když tam nějaký jsou, tak řekla byste, že vlastně role toho svazu je na začátku kariéry teda nejdůležitější, že tam se to dá nejvíc ovlivnit? Mm, nemyslím si, že svazu. Já myslím, že to, to, jsou spojené nádoby. Skutečně je ta, ta kooperace od, když řeknu, toho nejzákladnějšího článku, jako je rodina a rodiče, který chtějí, aby vlastně to dítě dělalo nějaký sport, a tak potom v návaznosti na oddíly a dále, tak tohle se navzájem bude doplňovat a musí doplňovat. Takže SVAS tam hraje svou částečnou roli u těch úplně jako nejnižších věkových kategorií, spíš menší a čím je to dítě a mládež a následně závodník talentovanější, tak tam začne hrát vyšší roli právě v tom zabezpečení toho jejich talentu. Jo? Ať už je to umožnění prostě zaregistrování za se do rezortních center, do sportovních center mládeže, potažmu té reprezentace. A když jsem rodič a zvažuju, že moje dítě bude nadaný na cyklistiku, tak uh, najdu teda někde na webu Najdete. nějakou soupisku oddílu, <laughs> vyberu si, přijdu tam. a můžu no. My tam máme vlastně takovou interaktivní mapu, která se každoročně updateuje v tom směru, aby se oddíly jednotlivě přihlásili do této databáze napsali vlastně o jaké kategorie věkové, v jakých kategoriích zabezpečují cyklistiku, v jakých Disciplínách, že máme šest disciplín, takže ne každý oddíl může dělat všechny. A po celém vlastně území České republiky máme registrováno co celá 300, 350 oddílů. Některé jsou menší, některé jsou větší, a které umožňují tréninky a, a přípravu i těch malých dětí. A samozřejmě ten, ten, ten odpad, teď to zní hrozně špatně, ale těch dětí, kteří odejdou třeba do jiného sportu nebo přestanou sportovat, je poměrně vysoký a to je to, co my prostě zase různými podpornými projekty chceme ty děti od toho sportu udržet. Takže dívat, to je role svazu samozřejmě. Jak se díváte na děti, který to baví? ale zároveň třeba ví, že nebudou směřovat do úplně jako vrcholového uh, sportu, ale vědí, že jako prostě cyklistiku chtějí, třeba si dají nějaký amatérské závody mm. a tak, tak je i pro takovýhle vlastně, takovýhle segment místo v těch, v těch klubech? Určitě, já si myslím, že uh, Každý racionálně uvažující trenér nebo, nebo šéf oddílu ví, že mm, tam nemůže mít jenom ty absolutní uh, jako talenty v uvozovkách, a to je jak u koní. Musíte mít stádo 50 koní, abyste z toho potom horko těžko měl jednu klisnu, která vám možná porodí <laughs> dalšího šampiona. Takže uh, to, <laughs> to, to <dobrá> nechci, <laughs> nechci to přirovnávat úplně takhle, že, jsme jako ty, že máme ty koně, ale ve své podstatě je to jak u každého sportu stejný. No, čím víc máte talentovaných, nebo čím víc, větší por portfolio obhospodařujete, pečujete, tak je pravděpodobný, že se vám z toho vygeneruje nějaký talent. Tak pojďme trošku vůbec k, teda k samotnému svazu a toho, jak je to tam rozdělený, protože to podle mě je to zákulisí, co jsem sliboval v tom úvodu, protože to si myslím, že když se někoho zeptáte na ulici, jak funguje takový sportovní svaz, tak asi moc nebude vědět. Vy jste generální sekretářka, tak to je taková CEO pozice, dá se to tak dá se to popsat? Tak dá se to tak říct, protože vlastně ve struktuře nebo v organizační struktuře svazu jsou vlastně vý, výkonní board, to znamená výkonný výbor a prezidium, jsou čistě funkcionáři dobrovolní, nikoli profesionální. A to je teda vlastně složka, která schvaluje, rozhoduje. No a pak je samozřejmě sekretariát, ve kterém já jsem jakoby na vedoucí pozici a my jsme ta organizační složka, která vykonává prostě věci nám zadané, ale samozřejmě předkládá i návrhy na to, aby se něco schválilo. Takže jasně, prezidium, hvalná hromada, dobrovolná, takže tam, když člověk tam je, tak to dělá vlastně ve svým hmm. volném čase, je to tak? Je to tak, jsou, jsou to všechno samozřejmě lidé, kteří jsou Vozovkách z oboru, to znamená nějakým způsobem participují v cyklistice, ale nejsou navázaní jako profesionálové na, na plat nebo mm -hmm. na pracovní poměr uh, v, v daném sekretariátu nebo prostě v té složce, ve které působí. A pak je tam teda ta výkona a to je uh, už teda profesionální normálně to firmní struktura. Je to v podstatě naprosto shodný s firmní strukturou, kde máte prostě ekonomické oddělení, sportovní oddělení, uh, marketingové oddělení a to, se, to je jeden velký vlastně m, organismus, který spolu musí hodně dobře fungovat a nás je dohromady asi 14 uh, takže žádná obrovská firma nejsme, ale. tím... Takový startup. Ano, ale tím, tím je to potom více, jak bych to řekla. Každý dělá všechno <laughs> ve svém ve daném úseku, protože je nás málo na to, aby jsme byli schopni dělat jenom úzce nějakou profilovanou činnostnou funkci. Takže, takže kdo si projde sekretariátem jakýhokoliv sportovního svazu, tak má obrovský portfolio pro další svůj postup. <laughs> hodně, hodně zkušeností. <laughs> Absolutně. <laughs> <laughs> co jsou, co jsou takové vaše teda třeba hlavní vlastně uh, ta náplň, nebo mm, když teda je takhle ten svaz nějak rozdělený, tak chápu, že i vlastně část asi se volí, ne? To se volí ta valná hromada. Valná a tak. hromada vol, volí vlastně výkonný výbor uh -huh. uh, a výkonný výbor volí to nejúžší vlastně vedení a to je sedm, sedmičlené prezidium. A ve kterém vlastně zasedá minimálně jednou za měsíc. A ty vlastně můžou jmenovat generálního sekretáře nebo vypíší konkurs na, na některou z, r, z funkcí toho už sekretariátu, kde prostě jsou ty role, funkce stanovené, samozřejmě nějak na základě potřeb těch daných úseků ale ty se už nevolí. Takže to už, vy, to vy už nemáte je... prostě čtyřletý volební období. Já nemám, období, nemám já, vy... jsem, já jsem zaměstnanec. <laughs> <laughs> ok. Uh, jestli jsem se díval správně, tak vy vlastně na Svazu teďka v této roli působíte zhruba pět let. Uh -huh. uh, co se za tu dobu povedlo? Jaký třeba máte nějaký highlight, projekt, co vám uh, udělalo radost, že se dotáh? Uh, no, je jich víc a nejsou všechny dodělané, protože to je Jeden obrovský rozdíl mezi firmou a spolkem. Nemůžete rozhodovat sám. A všechno je navázáno. Čím, čím složitější, dražší, tak je to navázáno na právě schvalování těch orgánů. Takže některé projekty, které by se řeklo, pane Bože, co s tím dělají, že jim to tak dlouho trvá. Tak prostě se urychlit ne, nemůžou, protože jsou navázaný na spoustu dalších věcí. Nicméně, uh, my jsme uh, mým příchodem uh, na svaz cyklistiky. Uh, se vlastně navázalo na nějaké moje zkušenosti už z předchozího působení ve sportovním svazu, který měl jin, sice jiné zaměření, byl to spolek na parasport, ale zase škola života, která člověka hodně utužila, co se týká právě různých schopností a, a dovedností v tomhle ohledu. A, takže... Já jsem, můj hlavní přínos asi byl být pravou rukou šéfa prezidenta svazu, který si mě tam bytách a který, který vlastně mě samozřejmě úkoloval, jaký byly jeho představy o tom, jak ten svaz se má někam ubírat, ale jak asi už většina zaznamená v médiích náš, Prezident Petr Marek nás před čtyřmi dny opustil, což je pro celý svaz a vůbec myslím si, že pro hnutí cyklistiky jako velká ztráta a, a zasáhlo nás to. Takže to je jeden strašně negativní highlight za mých pět let působení, kde mě to ještě asi pořád nedošlo v té Tý definitivně toho konce toho člověka, který prostě měl obrovský vize a velký plány a byl znovu zvolen letos v červnu a, a vzhledem ke dalším změnám na svazu jsme chtěli najednou se tak jako roz, rozlítnout a rozmáchnout a a bylo to krutě ukončený. A, no, ale to vůbec neznamená, že ty jeho vize nepřetavíme dál, takže jeho, jeho hlavní vizí, kvůli které tam no, pořád ještě byl, byla výstavba nového velodromu. A, a za to už šel, jak, jak jak to říct, bulldog. <laughs> a přesto, že byla taková absolutně beránčí povaha, která jako, uh, se nikdy nešla jako, uh, do, s nikým do nějakých velkých konfliktů, tak měl obrovskou vnitřní sílu v tom, že když si něco rozhodl, tak zatím šel. Takže my musíme na tohle navázat a, a společnými silami, ať už uh, teď uh, vypadá nadějně uh, výstavba v Brně, tak samozřejmě ve spolupráci se všema a, a dokončit výstavbu velodromu v Brně, což začal, by byl Petr strašně rád. A pokud by se podařilo i třeba v menším postavit v Praze, za, za, což byl také jeho velký cíl a dělal pro to maximum, oslovoval všechny možný a, nejenom samozprávy, ale i, i velice jako silné finančníky, tak a, dodělat, tak to si myslím, že by se na nás z hůry smál a zvedal by palec. Hmm, to určitě, to je přesně taková vlastně čerstvá, hodně nepříjemná zpráva, která se teda v české cyklistice odehrála, tak budeme držet palce, ať se tyhle vize naplní. Když jsme se shodli na začátku, že ta cyklistika roste a teďka možná jsme se k tomu i trošku propracovali skrz právě nějaký plány a tak, tak že jo, pro každý plán je prostě potřeba zařístit nějaký financování a tak. Tak cítíte, že díky tomu, že ta cyklistika se tak jako zvedá. A zároveň je to sport, který v určitý podobě je takový trošku vlastně i finančně náročný, že nějaký jako peníze i. Jako v té komerční části tam jsou, tak zvedají se i třeba ty partneři? Uh, zase. Je to, je to velmi individuální. Vla, v rámci uh, toho mm, svazového fungování, tak uh, my máme teď dva velmi silné partnery. Uh, Dlouhodobější partner je Škoda Auto, akciová společnost, se kterou spolupracujeme. Teď možná neřeknu přesně rok, ale myslím si, že z roku 2019. A nově od loňské od letošního roku, Saska, což je další velmi silný partner, který samozřejmě přináší, a oba partneři přináší ty nezbytné prostředky finanční, které nemají ty úzce limitované a omantilované. Jako možnosti použití do nákladu. A to, to je pro Svaz jedinečná vzpruha finanční, protože Svaz byl vždycky na tom relativně dobře po stránce financí státních, ale až do toho roku 2018-19 ty partnerské prostředky hodně chyběly. A teď právě i díky Petrovi Markovi se podařila spolupráce s těmito dvěma subjekty a pevně doufáme, že s námi zůstanou, hmm. že, že si budeme i dále jako spolupracovat a budeme si navzájem pomáhat. Takže to je z pohledu partnerských financí a smluv. A samozřejmě máme spoustu i drobnějších nebo méně finančně objemových, ale partnerů, se kterými se prac, spolupracuje leta, například se Kalaš Sportswear, kde je jednoznačně jako výhodná, výhodná, spolupráce ve výrobě reprezentačních drezů a tak dále. Jo. Takže my nemáme takovou tu nekonečně posetou Media a logama sponzorů, ale myslím si, že se můžeme opřít opřít o silný partnery. Tak ono právě možná o nějakým vlastně lepení. log, už to dneska ani moc není. Jaká je vlastně třeba ta vaše zkušenost takhle ještě, když se bavíme vůbec s té partnerský, čem vlastně ty partneři, co je na tom láká spolupracovat s cyklistickým svazem? Mají rádi cyklistiku. <laughs> to, je <dobrý. laughs> to je myslím výchozí bod pro nás i pro ně, jako, který se prolíná. A, no a od toho se to odvíjí. Samozřejmě, ta, ta cyklistika je, jak jsme už tady víckrát zmínili, je to atraktivní sport, je to známý sport, je to, je to, je to, je to sport, který má osobnosti. A samozřejmě potom partnerství s takovým subjektem i pro partnery se stává zajímavým. No a zároveň můžeme spolu tvořit, tvořit projekty. Tady projekt ženy v cyklistice ve spolupráci se Saskou je úžasný projekt právě jakoby vně, mimo s vás. Je to o tom seznámit se. Takhle, cyklistika byla vždycky více klučičí, chlapská. Ale za posledních pět, šest let se dějí obrovské změny a ta ženská složka se čím dál tím víc jakoby, rozšiřuje, gendrově vyvažuje. A proto například projekt potom má, ženy v cyklistice má své opodstatnění a je hrozně přínosný, protože prostě, ať se nám to líbí nebo ne, ženy do cyklistiky patří. a, a a tak prostě tohle je jeden zrovna z projektů, který je dobře navázaný na partnera. Přesně. Ženy do cyklistiky patří, to bych podepsal. <laughs> Vy jste vystudovala FTVS, ale pak jste právě, jestli jsem se díval teda dobře, <laughs> tak jste dlouho působila mimo sportovní mm. prostředí. Tak vás to odválo? Kam vás to odválo? No, to jsou takový ty životní kroky a a jestli to můžu jenom úplně ve stručnosti nastínit, to je jako možná docela a docela jako vtipný pro některý mladý, který můžou třeba některé svoje budoucí působení vidět jako ne úplně dobře. Ne, nemyslete si vždycky, že to všechno dobře dopadne, protože já, když jsem skončila fotovstvo, tak moje jako vize, bylo to opravdu čerstvě po revoluci, nebyly bůh ví jaký, protože v podstatě ten obor, který jsem vystudovala, mě směřoval do, do pedagogiky a do školství a mě se tam úplně nechtělo. Ne, že bych studovala něco, co nechci v budoucnu dělat, ale prostě ty změny v těch 90. letech po té revoluci byly tak obrovský, že proto se mi nechtělo do školství. A, a teď prostě odpromovaná, prázdniny poslední, rodiče na dovolené, s odjezdem velká, velký styčený prst, až se vrátíme, budeš mít místo. No ale prostě dnešní generace už tohle jako moc neprožívá, ale my jsme tenkrát jako měli opravdu ostrou výchovu, takže jako... No prostě, nalajnovaný. no prostě místo, tak jako a co teď jako v srpnu, jestli se ženu najednou jako místo na gimplu, já přece nepůjdu na základku, určitě locvik a, a, a to, tak, tak jsem tak jako se podívně tam doma jako s tím ještě drátovým telefonem jako a žlutýma stránkama uh, hledala, že bych teda začala někam volat, což bylo úplně naivní, protože většinou ve školství o prázdninách nikdo není ve školách. Takže no a najednou ten drátový telefon zazvonil a tam na druhé straně byl můj kamarád z atletiky, kterou jsem dělala jako, jako mladá a říká, uh, no tak ty prej nemáš, ty jsi prej skončila, nemáš zatím flag, tak nechceš jít ke mně? A já, a co by to jako obnášel, No tak dělala by si asistentku ekonomického ředitele. No ale já vůbec nevím, co to je ekonomika. Ale to vůbec nevadí, to se naučíš. Uh, takže zítra jako přijď. No a takhle začala moje asi, teď to plácnu zase z hlavy, 20 letá... Uh, kariéra mimo, mimo sport, že jsem nastoupila prostě do obchodní firmy a byla jsem ve třech dohromady a zase se tam toho člověk naučil hrozně moc mimo obor a pak bylo Fajn se vrátit do oboru, ale být trošku jako chytřejší i z toho soukromého sektoru, který vás hodně naučí. A co vás teda přitáhlo zpátky, když jste zmínila, že vás tam možná motivoval i teda, nebo nějak vytáhnul Petr, Petr Marek? No, to bylo no. ještě to bylo až jako druh, druhá mhm. organizace, ale do té první jsem nastupovala vlastně 2007, což se shodovalo s, <laughs> s nástupem mého dítěte do školy, takže <laughs> já jsem musela trošku. Ubrat plyn v těch, v těch jakoby, v tom působení na nějaký funkci v soukromé firmě. Já musela jsem trošku si tomu přizpůsobit režim a tudíž jsem říkala OK. Na to to já myslím, na že právě když už jdou do školy, takže už to je pohoda. No ne, to do té doby se to dalo, jako když je školka, to, takový, to je, nemus, ne, když nejde do školky, tak se nic nestane, že jo? ale <laughs> je to prostě uh, větší, větší řád a větší už uh, zodpovědnost, takže prostě já jsem našla uh, si působení ve svazu na Strahově, což jsem měla asi pět minut uh, od bydliště a, a všechno to do sebe tak nějak zapadlo, i ta změna, která už taky byla poměrně uh, potřeba a mm, Jo. A kdybychom ještě trošku teda porovnali právě ten svaz versus ten uh, soukromý sektor, tak uh, jak vám to přijde? Vlastně pro mi přijde, že Hmm, to je možná stejný trošku jako s nějakou politikou, jakože se, že se nadává, že právě v jako organizacích jsou nějaké neefektivity, mm. kdy uh, ten soukromý sektor by to vyřešil raz mm. dva na druhou stranu. Zase mi přijde, že uh, lidi zapomínají na to, že právě v tom veřejném sektoru je potřeba vyvážit jako hodně těch zájmů a že to jako vlastně fakt jako nemůže někdo přejet jako bulldozer právě protože to jako není jeho firma, tak no. jak se na to díváte? No jak řídit stát jako firmu, no. to je nejde a tohle je v malým stát, že takže ty představy jsou, jsou lichý a, a nechci říkat, že, že jako nemůže člověk, který je a vynikající a jako lídr soukromí korporátní společnosti by neuměl řídit svaz chraň Bůh, na to bude mít dostatek samozřejmě zkušeností a všeho. Akorát se bude muset naučit některé právě věci, které uh, si sám nerozhodne, bude muset čekat, až mu je pomůžou rozhodnout něk, někdo jiný a, a tak dále. Takže uh, ten rozdíl a akta potom už není takový, jo? co je jednoznačný, že ve chvíli, kdy jste uh, ve spolku, kde děláte, jak už jsem říkala, hodně věcí, tak to prostě třeba v korporátu není tam, to máte nalinkovaný a jedete, když to tady musíte být adaptabilní, musíte umět improvizovat, musíte umět prostě dělat věci, který v té firmě je na nich třeba víc, víc, osob na více postech. Tady děláte jeden člověk, sedíte jedním zadkem v uvozovkách na více židlích, co se týká té činnosti. A čím, čím víc jako jste vy, vyzbrojený i jinýma zkušenost má než třeba s právě jako absolvent, tak tím líp, protože v ten svaz to potřebuje. Ten, ten potřebuje mít lidi, kteří jsou prostě znalí více věcí než nějakou úzce profilovanou činnost. OK. A kdybych si teďka řekl, že mám rád cyklistiku, rád jezdím na kole a řekl bych si, tyjo, tak já tomu chci něco vrátit a začít tu cyklistiku měnit zevnitř, tak kde by začala moje cesta? No nastoupil byste do toho marketingu, <laughs> protože co, co, kde my máme mezery, tak a způsobené i právě m, tím půl předchozím nebo minulým vedením a, a pozvolným nástupem a, teď během těch posledních pěti let, a, tak tam opravdu jsou věci, které Pomůžou, pomůžou, nemusíte ani měnit, ale pomůžou ty cyklistice a ty změny potom stejně jako dělá víc lidí najednou. Takže pokud se nám podaří posunout marketing a, a obecně všechno, co s tím souvisí, včetně komunikace a sociálních sítí, posílit a, a jet a takzvaně my tomu říkáme frčet, <laughs> tak, tak to za prvé ten svaz je zviditelní, ještě víc. Za druhý to víc zviditelní tu cyklistiku, takže se možná objeví další silný partner, který ho to zase bude zajímat. A tím to všechno budete měnit, protože jakmile se vám podaří jakkoliv posílit tu strukturu toho svazu, která pro něj pracuje a někam ho tlačí v rámci samozřejmě ty, cyklistiky, skupiny, tak, tak tím to měníte. Hmm. V tom svazu je taky hrozně moc asi, jakože tím, že cyklistika je hodně široký sport a je tam spousta disciplín, tak by mě zajímalo, jak se to třeba vyvažuje, jestli jsou tam takové třenice, já nevím, horský versus silniční, a jak se, to, jak se to vlastně mixuje dohromady v jedné organizaci? <laughs> no tak je jako, to vždycky je mnoho kohoutů na, na jednom smetišti, takže to, to, to se vždycky, vždycky se tam nějaký třecí plochy objeví. Jo. Ale znova musím se vrátit tomu Petrovi, Markovi, on měl absolutní dar v tom, že ty třecí plochy prostě uhlazoval. A my jsme teď ve stavu, kterou musí říct, Až na žabomější problémy nebo hádky, že ty disciplíny vedle sebe jsou, někdy i už i víc kooperují. Tam ani není potřeba, aby úplně všechno se spojilo, protože každá ta disciplína je skutečně jiná, ta kooperace je tam dost obtížná, jo? Ale, ale prostě pokud vezmu to býtí vedle sebe, a nezávidění si navzájem, tak to je optimální stav věci. A v tomhle tom výborná otázka. Ten svaz může hrát hodně zásadní roli, protože pokud nastaví transparentní podmínky na, na rozdělování peněz, na odměňování prostě závodníků, pokud na ty odměny bude, pokud ty soutěže vyváží, dá jim stejné podmínky. Tak to je cesta k tomu úspěchu, aby ty disciplíny se na sebe nemračily. Co vůbec ještě, že jo? paracyklistika a podobně, to mi taky přijde, že historicky v Česku disciplína, která možná, já nevím, díky fenomenálnímu Jirkovi Ješkovi byla uh, hodně vidět a i vy jste říkala, že vlastně k tomu paraprostředí máte máte blízko, uh, tak uh, je to věc, která se teďka taky na ní klade důraz vlastně, aby ten sport byl inkluzivní Určitě. a jak se to jako rozvíjelo. S vlastně paracyklistiku má inkludovanou od roku 2007, kdy o tom rozhodlo UCI. Ale fyzicky, nebo jak to říct, úplně inkluze, tu totální inkluze přišla teda v roce 2021, což není dávno, ale navázalo se na, na předchozí uh, fungování v těch parasportech, takže, parasvazech, pardon. takže uh, tam, tam nebyla ne, ne, to žádná revoluce, nebo, nebo že by najednou se všechno úplně obrátilo, ale vzhledem k tomu, že se prostě uskutečňují takové podniky jako Mistrovství světa, silniční cyklistice a paracyklistice, co bylo teď například ve Švýcarsku nebo Loňské Glasgow, kde už je paracyklistika i v rámci toho absolutního topu inkludovaná, tak to jsou všechno kroky, kdy, a samozřejmě pro nás jako, vý, jako výhodný nebo prostě využitelný, aby si všichni uvědomili, ale i především to, to, ta zdravá část toho, té cyklistiky, že prostě ty kluci a holky, který jedou tricykl, handbike, kolo, občas jim říkám, jak já říkám, občas jim něco chybí, nebo sedí na, na vozejku, že jsou to absolutně vrcholoví sportovci. A jakmile tohle proběhne, tohle, ten, tohle kolečko se dokončí a začnou to mm, všichni vnímat stejně, že to je prostě cyklistika, jo? A tak bude ten první levo za náma. A pak samozřejmě a to je zase věc, která musí nastat v návaznosti jak na oddíly, tak případně na spolupráce s Českým paralympijským výborem a tak dále, aby se uh, umožnili uh, podmínky pro tu cykl, paracyklistiku, protože uh, to je prostě těžký těžký sport. Nejenom výkonnostně <laughs> šlapat rukama, není není to si, ať každý může zkusit na, na některých uh, uh, nadačních projektech, uh, tak. Uh, uh, Potom jenom po té stránce organizační sednout na to kolo, dojet někam. To je, to je úplně jiná ještě úroveň než, než u cyklistiky. A trochu zdravý. možná i ten materiál, který je vůbec jako v cyklistice drahý. Tak. dost vlastně drahá Přesně věc. Tak. Tak... Takže, takže tohle je náš další uh, stupínek, který bychom chtěli překonat, a to je trošku tu paracyklistiku dostat uh, pod kůži. Uh, aby se případně mm, rozšířily řady prostě paracyklistů. Mm -hmm. Protože nemají ten start vůbec jednoduchý, a v tom asi ta role toho svazu bude muset být lepší, ještě jako silnější. No. Pojďme na závěr ještě na chvíli uh, k vám osobně, jakýmu kolu fandíte nejvíc, vy, co nejvíc baví vás? <laughs> to nesmím říkat. <laughs> Já už jsem tady nějaký pátek, takže já už prostě nemám úplné schopnosti vyjet na kopec bez, bez, bez do pomoci. Tak já prostě mám už sedmým rokem. Po mých padesátinách jsem dostala elektrokolo a tak jezdím na elektrokole. Ale to vůbec nechci říkat, že je jako pro, to je pro mě prostě. <laughs> Ale té věkové kategorii, do který se hold každý z nás jednou dostane, tak najednou se vám, vám to otevře a obzory, protože a jako pokud nechcete být resuscitovaný na každém kopci, tak, vám, a tak, tak, můžete sedět dole jako, a už na tom kole nejezdit. Takže to, to, elektrokolo mě osobně prostě znova vrátilo jako k ježdění na kole do míst, kam bych se v životě nedostala už. A, a navíc jako vy tam se pořád jako soutěžíte s tou baterkou. Jo. Takže ve chvíli, kdy jedete na to nejsporo, aby vám ta baterka co nejvíc vydržela, byl jste pišli, že ještě jako po, po 60 kilometrech máte zelenou. 60% jako, tak, tak jako furt tam jako jedete za svět. Je to perfektní, já to takhle dělám se svojí přítelkyní, když jedem na cyklistickou nějakou dovolenou, jo. tak už dneska elektrický silničky, tak mm. já jsem spokojený, že ujedem stovku a všichni jsou happy, takže jo. elektrokolo v pohodě. Ale když tak. jako třeba jsem to myslel <laughs> i tak, jestli máte nějak blíž třeba, já nevím, buď k horským nebo k silniční cyklistice, co, co vlastně? No, já to nechci úplně prioritizovat, <laughs> ale, ale samozřejmě každá ta disciplína má absolutně... Uh, s svýho, svý kouzlo v takže prostě silnice bez Tour de France neby ne nebyla a, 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 na to všechno ostatní prostě je to, je to taková ta nepsaná královna cyklistiky, včetně vorturových týmů a, a, prostě hvězd. tak to nechci říkat, že kros, cyklokros a horský kola nemají hvězdy, ale prostě díky, díky starým nám, námě a, a tak dále, tak prostě jsou nejvíc populární. Takže silnice, určitě horský kola, tak prostě je to naše jedna z nejúspěšnějších disciplín. Máme tam prostě olympijského vítěze, medailistu z olympiády a do Kulhavýho, takže moje osobní jako vlastně záležitost, protože u těch horských kol, já jsem začínala, v rámci klubu jsme ho začali pořádat český poháry a tak dále. No, paracyklistika, handbiky, Nemůžu říct, hmm. kdo, je, kdo je jako nejvíc, protože každá ta disciplína je v něčem ojedinělá a já v té dané, v tom daném hledisku je pro mě vždycky každá topová. A máte třeba nějaký úplně osobní super zážitek i díky tomu, v jaký jste v funkci, že se hmm. možná na nějaký závody podíváte a tak, tak kde jste viděla třeba prostě úspěch českého cyklisty z první ruky hmm. a udělalo, udělalo vám to radost? Jo, tak to je určitě Londýn 2012. To jsem nebyla ještě ne, na svazu cyklistiky, ale už jsem se pohybovala kolem paracyklistiky a, a horské cyklistiky a tam se to, tam se to sešlo v tom absolutním a, absolutoriu, kdy prostě Jarda Kulhavý zlatá medaile na olympiádě a Jirka Ježek zlato a stříbro z paralympijské her, který navazovaly na olympiádu a tam já jsem fyzicky byla a, a vlastně jsem si tím prošla a málo kdy se to takhle spojí dohromady, takže to asi takhle zpětně za to byl pro mě takový absolutní zážitek, kdy to všechno klaplo do sebe. No a z té blízké minulosti tam, tam, prostě letošní olympijské hry byly po všech stránkách jako jedinečný v pohledu cyklistiky, protože prostě Matias, 11. 14. místo, ono se to nezdá no, ani medaile, ale jako 11. <laughs> na v časovce s hvězdama první velikosti, ještě jako co by 23. kář, to prostě ojedinělý a úžasný. Je i tohle taková největší odměna, největší benefit té práce, kterou děláte, že člověk zůstává tak trochu fanouškem a pak prostě vidí, jak se to posouvá. Cokoliv, cokoliv, nebo komukoliv se cokoliv podaří, tak my si nechceme jako, jako usurpovat, že to je naš, naše zásluha. To, to vůbec ne. Na tom říkám, participuje takové množství lidí a a, dí, a bez nich by to nikdy nebylo. Ten svaz by bez těchto lidí nemohl fungovat a, a díky, díky bohu za ně, protože. A, Kdyby prostě s Maty, já jsem nezačal jezdit dědeček na, na český poháry jako s mladším žáčkem, tak Bůh ví, kde by byl, v jakém sportu. Jo. Takže všechno, všechno, všechny tyhle lidi dohromady uh, dávají ten celek, včetně i malého přispění svazu, uh, který snad taky bude aspoň trošku braný z pohledu veřejnosti jako ten článek toho řetězce v kladným slova smyslu. Tak to myslím, že hezká tečka za naším dnešním povídání. Já moc přeju, ať se český cyklistice daří, ať možná dojde i na těch víc cyklopruhů ještě, <laughs> i když teda to jsme si řekli, že není úplně primární role českého cyklistického svazu, ale ať se daří a děkujeme za návštěvu. Já děkuji moc za pozvání a děkuji za možnost ukázat holky v cyklistice. <laughs>